Dedicate. Jo, věnovat. Že věnováno tomu zakladateli cechu Landonisovi. To je to mužská socha, tak překládám, že ten Landonis je muž. On the wall hangs a sign which says Guild of Grey Wizards. Na té zdi visí cedule, která říká cech šedých čarodějů. Tak to už jsem tady. Tady ta hlava se otevře a mám tu zkratku přímo k ním. Tak si otevřu tu hlavu. Jaké je jméno zakladatele toho cechu? Landonis, nezapsalo se mi to už sem. Landonis, jo, napsalo se mi to sem. Welcome to the Guild of Grey Wizards. The way will be cleared with a few seconds. Vítejte v tom cechu šedých šarodějů. Ta cesta bude vyčištěna. Odklizená, bude uvolněna, takže cesta bude vyčištěna, uvolněna během pár sekund. Vítejte do toho cechu šedých čarodějů, ta cesta bude uvolněna během pár sekund. Bude vyčištěna, uvolněna. Se otevře ta cesta během pár sekund. Tak, ta zeď tam zmizela. Svítím se louči a jdu se podívat po cechu těch šedých čarodějů. Tak si to uložím. Ještě se jdu na záchod teď. Se na chvilku pauzu. Tak. Pokračuju. Tak, ahoj Vespolek, tak kde jste kdo? No kde jste kdo? Sakra. Tak jim to tady prolezu, co mají v sudech. Co ta polička s knihama, nic. Ještě nějaká polička. Co je tady? The sign says reception open from 8 to 20 hours. Ta cedule říká recepce otevřeno od 8 do 20 hodin. Aha. Tady. On the sign you read, library, open from 10 to 20 hours. Na té cedule ty čteš, knihovna, otevřeno od 10 do 20 hodin. A napřed bych měl někde získat tu čarodějku šedou. Jsem zase byl sem určitě. Těma druhýma dveřma jsem byl sam. Tady, k tomu východu, tady je ten vchod. No, jsem byl s těma druhýma dveřma naproti. Zpátky zalezu dovnitř. Tady jsou tady ten druhý vchod, vchod východ, tady druhý. Tak to ještě kouknu, mrknu tady. Někde ta čarodíka nebydlí. Tak.
Pěkné zmutky. Ještě byla jenom tenhle pokoj, jo, tak tady bude ona. Jo, kouzelnice šedá. Human female age 37 Grey Wizard úroveň 5 Satin. Takže Satin. Použíká Satin. Budu to vysledovat jako Satin. Překládám, že se tak má vyslovovat. Nebo Satin. Takže člověk, žena, věk 37, šedá čarodějka na úrovni 5. Taky pozdravím. Pozdravím jí, Tomáš, ahoj. Ahoj. Welcome, my name is Satin. Chandra has already told me about you. My belongings are packet and if you have room in your group, I will accompany you. I hope Chandra has given you enough healing potions. No, to mi moc nedal, no. Vítej, moje jméno je Satin. Chandra mi již řekl o tobě. Můj majetek, moje věci, prostě moje vlastnictví, můj majetek, mý věci jsou zbalené, spakované a pokud máš místo ve tvé skupině, já tě budu doprovázet. Já doufám, že Chandra ti dal dost léčících lektvarů. Doufám, že Chandra ti dal dostatek léčivých lektvarů. Takže, ahoj, vítej, moje jméno je Satin. Chandra mi už řekl o tobě. Mí krámy, mí věci, belongings. Osobní věci, majetek. Takže moje majetek v závorce drobný, osobní. Takže moje věci jsou spakované, zbalené. A pokud máš místo ve tvé skupině, já tě budu doprovázet. Já doufám, že Chandra ti dal dost léčivých lektvarů. Doufám, že Chandra ti dal dostatek léčivých lektvarů. Zeptám se jí na toho Chandru. Chandra. Ale ona se změnila o Chandrovi a lektvarech. Zkusím zajít za tím Chandru a zeptat se nějaký ty lektvary. Jestli nemůže něco vyrobit z těch houbiček, nějaký lektvar. Potions. Don't you know that Chandra makes the best healing potions of Liramion? You should ask him about potions when you meet him the next time. Jo, tak to říkám. Tak to byl náznak. Naznačení, že Chandra má co dělat s těma lektvarama teda. Co pak nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary z Liramionu. Ty nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary z Liramionu. Ty by se ho měl zeptat na lektvary, když ho potkáš příště. Potion, lektvar, elixír, zázračný nápoj, potion, lektvar. Takže což pak ty nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary z Liramionu. Což pak nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary z Liramionu. Asi koho čeho Liramionu. Co pak ty nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary Liramionu? Ty bys se to měl zeptat na lektvary, až ho potkáš příště, tak co? Ty bys se to měl zeptat na lektvary, až ho potkáš příště. Tak jo. Takže tady si to udělám si poznámku. Tady si to už odkliknu. Většiny čarodějů se nachází jeho západně od té vesnice na jednom ostrově. Tak si tam... Tenhle si... Ne, jak se to zají? Někde je ten symbol. Tak si dá takovou tu čárku s tečkou, a teď nevím, kde to je.
ten dostęp do tam sam chciał dać. Ten byl, tak jsem ho našel v horním levým rohu, jsem to našel na vesnici Turla. Takže ve všech těch čarodějů se nachází jeho západní od té vesnice na jednom ostrově. Jméno zakladatele cechu je Landonis. Tak to už jsem aktivoval, v té hlavě jsem řekl, že tam je zakladatel cechu je Landonis, tak jsem si udělal tu hvězdičku. Tady mám Twin Lake. Tam je Twin Lake. Jo, tady blízko vesnice Elfů se na severozápadě od Twin Lakeu je veštěrých čarodějů. Jedna čarodějka tam se ke mně může přidat, připojit. Tak už jsem ji lokalizoval, se taky máme hvězdičku. A tady si dám zeptat se Chandry na Lektvary. Potions, do závorky Potions. Tu satín si dám do party teda, místo toho psa. Potions, potions. Je to dobře, potions. Zeptat se Chandry. Zeptat se zeptat se Chandry na lektvary, potions. Což pak nevíš, že Chandra dělá ty nejlepší léčivé lektvary Liramionu? Z Liramionu, musí Liramionu, kohočího Liramionu. Ty bys se měl zeptat ohledně těch lektvarů, ty bys se měl zeptat na ty lektvary. Až ty ho potkáš příští čas, až ho příště potkáš, tak bys se měl zeptat na ty léčivé lektvary. Tak, to mi radí satín, tohle. To mi radí, doporučuje satín. Takže zeptat se Chandry na lektvary. Tak jsem si zjistil do skupiny. I'm not interested in joining your group, já nemám zájem. Já nemám zájem, připojit se do tvé skupiny. Protože mám maximální počet členů, no, takže musím jednoho vyhodit. Čokle půjdeš. Domů snad trefíš nějak. Domů trefíš čoklíku. Kost jsem ti vzal, dám tu kost. Jo, už jsem se lek, že jsem ztratil tu kost, tady je ta kost. To má u sebe ten trastrik. Jsem ty zásoby čoklíku, něco tě nechám, no, myslím. Nebo já tě nechám všechny, ať máš to k jídlu. Stěžoval, že nemá dost jídla. Nechám mu ty zásoby jídla, ty příděly jídla mu nechám. A propustím ho z party teda. Pustím ho z party ven, ať si dojde sám domů. Tak on si nedojde sám domů, že jsme na ostrově. To si asi nějak sám přeplave. Mapy.